Ahoj, vítejte u třetího komiksového speciálu knižního banketu. Je to, myslím si, že víc než rok, co jsem podobné video točila. A teď se mi stala taková ta věc, že jsem strašně pozadu ve své Goodreads Challenge, mám velkou čtecí krizi a zase jsem místo toho začala hrát videohry, nevadí. Každopádně jsem si nastavila na začátku roku Goodreads Challenge na 120 kousků a přes 120, no a teď jich mám necelých 60, takže jsem trošičku pozadu, ale rozhodla jsem se to zkusit dohnat komiksy. Takže jsem jich tady pár nashromáždilo, musím některé z nich vrátit do knihovny, takže tohleto video bude opět prostříhané z více záznamů, aby to bylo jakože pestřejší. Zatím nevím teda, kolik těch komiksů dohromady bude. Mám tam i připravenou nějakou mangu. Knížky v tomhletom videu chci řadit abecedně. Takže i z toho důvodu budou prostřihy, protože no prostě bude to zábava, doufám. Jako první tady mám komiks Outlife. Autoři Falzon a Kaden. Tohleto je strašně zvláštní příběh o dvou lidech, muži a ženě, kteří se dostanou do takového zvláštního světa. V podstatě mají za úkol postavit nový život ve virtuální realitě nebo něčem podobném. A je jenom na nich, na jejich fantazii, na jejich, řekněme, osobní etice, jakým způsobem ten jejich svět bude vypadat, jak bude fungovat. A právě tito dva lidi ho jakoby staví pro ostatní lidi, kteří tam potom přijdou jako návštěvníci a snaží se jim vysvětlit, jak ten jejich svět funguje. Ten koncept takhle zní možná trošku divoce, ale tím, že ta knížka je poměrně silná, výpravná, tak se v tom rozhodně nestrácíte. Musím říct, že na kresbu samotnou jsem si nějakou dobu zvykala. Není to úplně styl, který by mi seděl na první dobrou, ale postavy poznáte, že se jedná o tu stejnou dívku toho stejného muže. Je tam spousta zajímavých nápadů, je tam i poměrně výrazná fantazie ohledně přetváření právě těch světů. Takže v tom je ta knížka zajímavá. Jsou tam i prostřihy do toho, co se děje v pozadí tady těch příběhů. Tahle knížka se mi hodně líbila, víc se mi tedy líbil příběh samotný než ta kresba, i když z něj nejsem nějak závratně unešena, tak jako zamyšlení je to rozhodně jako silná věc, kterou stojí za to aspoň tedy si půjčit v té knihovně a prolistovat, přečíst. Tak jo, a jelikož jsem se rozhodla, že to vezmu podle abecedy, tak teď uděláme ale velký skok, protože většina knížek se prostě nachází ve druhé polovině abecedy a dáme si Pokémony. A to rovnou díly 3, 4, 5. S tím, že pětka je teď momentálně aktuální, protože šestý díl by měl vycházet v listopadu. Co se týče třetího dílu, tak ten navazuje na první a druhý. Ne, že by tyto dva nenavazovaly, ale v tomhletom světě Pokémonů je všechno trošičku jinak, než to znáte ze seriálu a videoher. Takže, jak už jsem říkala v některém z minulých videí, v tomhletom světě Pokémoni můžou umírat a Pokémoni můžou napadat i lidi, což prostě v těch videohrách jaksi úplně není a seriálech a tak dále. No a tady v tomto třetím díle se Red musí utkat tedy s raketáky, to je další změna, že vlastně někteří se nepředili na nějakou takže tam přijde a v tomhletom díle se s nimi Red vypořádá a Blue, což je tedy jakoby seriálový Gary, tak nějakým způsobem taky ukáže svoje tedy další vlastnosti. Plus je tam tedy i dívka Green, trenérka, která v seriálech a videohrách nebyla, což je takové ozvláštnění. No a vlastně tato kniha končí tím, že se Red dostane do šampionátu a jakým způsobem to dopadne, to se dočtete v této knize. A potom navazují tyto dva díly, čtvrtý a pátý, a tedy posléze i šestý, který vyjde, a ty mají úplně nového hrdinu. Je to tady tenhle ten chlapec, jmenuje se Yellow a tenhle ten příběh se odehrává zhruba dva roky po té předchozí knižce s tím, že se Red ztratí a do městečka Palet se dostane pouze Pika, kde ho tedy potká tento nový hrdina a vydá se na pátrání po Redovi. Profesor Oak mu v tom pomáhá, plus jsou tam nějaké další události, setkáme se s Billem a je tam i Blue, který se rozhodne, že Yellowa bude trénovat, protože Yellow je velmi neskušený trenér, sám moc chytat neumí, neuznává evoluce a tak dále, je to prostě takový samorost, takže
o tréninku Yellowa na, řekněme, nějaký souboj s elitní čtyřkou, která, ano, v tomhletom světě má elitní čtyřka ještě úplně jiný význam než ve videohrách. Takže tyhle ty knížky mě baví. Je to sranda, je to doplnění, jakoby jiný pohled na ten svět a příběh, který jsem prožívala před mnoha lety. Takže jo, a určitě se těším na další díly. Pokémony si budu pravděpodobně kupovat, protože je to prostě srdcovka. Jasně, že v mé sbírce nesmí chybět Potápěč od Jeffa Lemira. Lemireho už je tady zase to stejné dilema, které řeším v každém videu, kde mluvím o knize tohoto autora. Pro mě je Jeff Lemire, člověk, který umí perfektně vystavit scénář, ale já prostě mám problém s jeho kresbou. Jeho styl je pro mě až příliš neučesaný, ale zase obdivuju práci s vodovkama. Ta je prostě krásná. V tomhletom případě se tedy vydáváme po stopách Potápěče. Je to podmořský svářeč a on hledá svého otce, který umřel, když bylo mu asi 10 let. A stalo se to o halloweenské noci. A ten Halloween právě nastává. Ten protagonista prožívá hodně podobný osud jako jeho otec a on vzpomíná a jakoby se přesouvá v takových zvláštních časových smyčkách, paradoxech. Prostě je tam určitý prvek, řekněme, magie nebo magického realismu, prostě těmi časovými smyčkami. A konec té knihy jako hodně silný, musím říct. Jako, jak říkám, prostě scénář je perfektní, i zajímavý způsob rozložení těch jednotlivých panelů mě se jako hodně líbí, ale ta samotná kresba autorská je prostě pro mě špatně přijatelná. Každopádně, pokud vám nevadí tyhle ty roztřesené tahy a hodně tahů, tak rozhodně Potápěče na 100% doporučuji. A mým dalším komiksem v abecedě je Requiem upíří rytíř. Je to taková docela unikátní záležitost, řekla bych. Podle scénáře Peta Millse nakreslil Olivier Ledroit. A jedná se o příběh nacistického vojáka, který po smrti se dostal do takového zvláštního pekla, co se jmenuje vzkříšení, což je celkem jedno. Ten svět je naprosto úžasným způsobem vymyšlený, protože podle toho, jaké hříchy jste spáchali, tak podle toho jste ghoul nebo skřet nebo jiná takováhle entita. No a zrovna tady našemu vojákovi se stane to, že se z něj stane upír. A protože to byl bojovník i za života, tak se tady stane rytířem. Na tomhletom komiksu je jako hodně zajímavá ta kresba. Je to vlastně to, na čem to celé stojí, protože ta je prostě divoká a celý ten příběh a ve spojení s tou kresbou, to se prostě nedá nazvat jinak než divočina. Jako absolutní šílenost se spoustou praštěných nápadů. Tahle ta série má mít ve výsledku asi 13 dílů s tím, že u nás teď nedávno teprve vyšel třetí v překladu. Jsem sama zvědavá, jestli se tahle ta šílenost k nám dostane někdy celá, každopádně jsou tam naprosto úžasné nápady a doporučila bych to zejména milovníkům černého humoru a podobných zajímavostí a obskurních věcí. A ještě vám chci představit jednu mangu a to je taky relativně novinka, je to Spy Family. Druhý díl by měl vycházet teď v říjnu. A musím říct, že tohle to je neskutečná legrace. Opět je to manga, kterou si dost pravděpodobně budu kupovat. Hrozně mě to bavilo. Je to příběh špiona, který dostane velmi speciální úkol. A to, aby mohl sledovat jednoho, řekněme, politika, musí dostat svoje dítě na elitní školu, kam chodí dítě i tohoto sledovaného politika. No a potíž je v tom, že náš špion jaksi nemá žádnou rodinu a tudíž nemá ani dítě, které by na tu školu mohlo poslat a dostane týden na to si tu rodinu obstarat. No, takže jako první jde a adoptuje děvčátko z dětského domova, jenomže toto dítě má jistou speciální nadpřirozenou schopnost a z toho vznikají velmi komické situace, no ale ještě pořád potřebuje pro to dítě i matku. A tak se domluví s jednou dívkou, která je taková jako zakřiklá, pracuje někde na radnici, šedá myška, jenomže ona taky vede svůj tajný život a je to nájemná vražetkyně a tito dva to o sobě navzájem nevědí a z toho vznikají nesmírně komické situace a mě to hrozně moc baví. Takže Spy Family
pokud máte rádi tento zvláštní, specifický styl humoru, tak můžu doporučit a mně se i moc líbí ta kresba. Já jsem u mangy poměrně vybíravá na tu kresbu a tahle ta mi prostě sedla, takže do Spy Family půjdu do budoucna taky. A mám tady taky jeden komiks na doporučení kolegy knihovníka. Jsou to Strašáci od autorů Salvi a Jetta, kterého doporučoval Tomáš Pipota, známý též jako Rozsek. Je to knihovník z Dobříše a já jsem si ho využila pro naše video v Městské knihovně v Praze, a kde právě doporučoval Strašáky, takže na to konto jsem si tu knížku půjčila, mám ji tady. Tohle je tedy příběh strašidel, strašidelných bytostí, kde tady tenhle ten malý chlapec jednu noc jsou zavražděni jeho rodiče, on je tedy svědkem a za všechno můžou strašidla. A v jeho domě žije tady tenhle ten velký strašidlák, který se ale v tu chvíli ho rozhodne zachránit, takže oni spolu prchají před ostatními strašidly, kteří tedy připravili o život jeho rodiče, toho kluka, ne toho velkého strašidla, kde se odhaluje, kdo vlastně tady ta bytost je, jakým způsobem ten strašidelný svět funguje a tak dále. Tady u té knihy je strašně krásná temná kresba, úplně nádherně atmosférická. A jedinou výtku, kterou mám, tak ta spočívá v podstatě v tom, že mám občas pocit, že ten příběh plyne tak rychle, že zdaleka všechno tam není vysvětleno, nebo prostě ty zkratky mezi těmi panely jsou moc velké, ty skoky. Takže občas jsem měla pocit, že mi unikají některé niance toho příběhu. Ale jako celek je to prostě krásná vizuální podívaná. Proto je vlastně škoda, že na konci po dočtení Strašáků tam není žádný takový ten wow efekt, jako byl třeba u toho Potápěče, kde z těch posledních panelů opravdu jako člověku zatrne, tak tady ten závěr prostě nebyl až tak silný. Tohle to je prostě za mě komiks víc postavený na kresbě než v tom samotném příběhu nebo nějakém možná poselství z toho. Spousta zajímavých nápadů, o tom žádná. Každopádně, když jsem tenhle ten komiks hodnotila, tak jsou to prostě fakt solidní, poctivé 4 hvězdičky z 5, 80%, jo, tak nějak. Je to prostě krásná věc. A jako poslední knihu tohoto komiksového speciálu vám chci představit autorský komiks Tonyho Sandovala Vodní had. Tahle ta knížka mě okamžitě zaujala touhletou krásně hororovou obálkou. A jedná se tedy i o jeden obrázek z vnitřku té knihy. Je to scéna, která těsně předchází vrcholu toho příběhu. Vodní had začíná jako taková, v podstatě řekla bych, letní náladovka, skoro možná až romance, mezi dvěma děvčaty, 15-16 let. Ovšem, tento příběh se poměrně záhy mění v takovou snovou, fantaskní, možná až new weird, akční záležitost a nejsem si úplně jistá, jestli má mít nějaké poselství. Osobně prostě jsem tím příběhem prošla a zase tak zasažena jsem nebyla. On mě zaujal na začátku právě svým stylem kresby, která je v podstatě taková hodně zvláštní. Ty postavy mají velké hlavy, vypadají jako takové ty panenky Bratz nebo něco podobného My Scene. S tím rozdílem, že ale nemají ty velké obří štěněčí oči, mají maličká očička a poměrně výrazně si autor dává záležet na hodně expresivních výrazech ve tváři. A to, co se mi na začátku té knihy strašně líbilo, tak mě na konci strašně štvalo. Úplně neskutečně. Prostě během čtení této knihy jsem fakt nabyla jako dojmu, že mě právě vizuál těch postav vytáčí, nesedí. Nějak jsem se toho strašně rychle přejedla. Což teda v kombinaci s tím, že příběh není až tak uchvacující, nevyznívá úplně dobře. Nicméně právě pro ty snové zkušenosti a skutečnosti a ten new weird zážitek v komiksu ho svým způsobem můžu jako hodně doporučit. Dala jsem mu 4 hvězdy, protože to, co se mi na tom komiksu líbilo na začátku, to tam prostě zůstává. Taková ta letní atmosféra a seznamování děvčat a postupné odhalování nějakých jejich tajemství. To tam prostě na začátku je a to je zpracováno úplně skvěle. No a pak se to trochu zvrtlo. Nevadí.
To je pro tuto chvíli vše. Troufám si tvrdit v tuto chvíli, byť tato část není úplně ta poslední, kterou natáčím, troufám si tvrdit, že vodní had je už dostatečně daleko v abecedě, aby se mi za něj žádné VojTV XYZ nedostalo. Takže se tímto s vámi loučím, děkuji, pokud jste to dosledovali až sem a budu se těšit u nějakého příštího videa zase nashledanou. Nezapomeňte mi dát like, odběr, však už to znáte a mějte se. Čau!